Gurjanov. Přihrávka na Kubíka. Na trestné lavici Kladno má zápětí třetí přesilovou hru a ta je úspěšná. Jan Klos otevírá skóre. Po třech vteřinách využitá přesilová hra. Tak přece jenom to vyšlo do třetice. Předávka mezi Kubíkem a Matulou. Kubík se dobře probil a vystřelil nádherně. Adam Kubík dává gól na 2-0. Krásná akce Adama Kubíka, kterému doufejme zvedne sebevědomí po tom neúplně zdařilém startu letošní sezony. Pšenička, také nepříjemná střela. Kopřiva vyrazil pouze před sebe. No a situace 2-1, Kaut s Redlichem. Redlich. Ale puk je zase někde ve výstroji Jana Růžičky. Petr Hořava. Klos. Zkouší to sám, dorážka Kurjanová, Miloslav Hořava. Kehrova střela a dorážka, Jan Klos dává druhý gol v dnešním zápase, zase rychlá akce povazování a je to 3-0 pro Rytíře. Prací při Krylovi, Štindl a další gol kladenského týmu, Patrik Machač v přesilové hře dává gol na 4-0. Machač. Machač dává gol v oslabení, 5-0 pro kladenský tým. Kladno dává bůra. Druhý gol Patrika Machače. Šenkeří. Severa. Dostává se před Hořavu. Severa na dvakrát. Roubík. Severa a ten ukončuje čisté konto Miroslava Kopřivy. Ústí využívá přesilovou hru 7 sekund před koncem trestu. Šenkeřík. Roubík. A tohle byla moc hezká akce od Ústí Melka na jím konci, který snižuje na 2-5.